Vítejte v mém novém podcastu, do kterého jsem si pozvala výtvarníka, grafika, umělce Pavla Karocha. Ahoj. Vítejte, ahoj. Pro vás, pro které by snad bylo zřejmé, že k sobě patříme, a pro ty, pro které ne, tak k sobě skutečně patříme a už mnoho, mnoho let. Je to můj manžel a já jsem moc ráda, že tě tentokrát mohu zpovídat a ty mi do toho vlastně nebudeš tak trochu hovořit, protože teďka máme své role pro tento okamžik rozdány. A já jsem moc ráda, že tě mohu zpovídat v tom, co tě vyjadřuje, co tě obklopuje tady ze všech stran, a to jsou tvé obrazy, to je tvé výtvarno, to jsou projevy tvé duše. A v tomto prostoru, v Tibet Open Houseu, byla nedávno výstava i Fráni Drtikola, kterého máme oba dva moc rádi a ctíme nejenom jeho výtvarnou tvorbu, ale i jeho duchovní cestu, která je také v mnohem podobná té tvé. A Fráňa Drtikol říkal, že je lhostejno, jakou technikou umělec tvoří, jestli je to akryl, jestli je to tuška, akvarel, ale že to, co je důležité, co předává, jak, co ten umělec do toho díla vložil ze své duše, a to potom rozhoduje pro ty, kteří se na ty svá díla chodí dívat nebo se chodí dívat na ta díla těch umělců. Tak co ty si vložil do svých obrazů? Tak já myslím, že je to někdy jako technický přístup. Může být kompozice, symboly, barevnost, technika. Samozřejmě tam u někoho větší, u někoho menší intuitivní vstup. Někdo tvoří víc technicky, jak jsem říkal. Myslím si, že co se týká moderního umění, takže směřuje k tomu, aby z obrazu vyjadřovala energie, která, jako aby vám to hodilo něco zpátky, ale to podstatné si myslím, že je jakoby obsah toho obrazu, který člověk z něj vnímá, a ten většinou reflektuje nebo vyjadřuje charakter toho autora. I když samozřejmě musím říct, že je výjimka, že jsou třeba, řekněme, skvělí lidi nebo hodnotní lidi nebo úctyhodní lidé a tvůrci, umělci, ale samozřejmě do svých obrazů třeba někdy nevědomně můžou reflektovat tu druhou svoji část. Takže a naopak, že může být umělec, který jehož, řekněme, charakter nebo osobnosti si člověk třeba až tolik neváží, ale může udělat skvělý dílo, který naopak prostě zasáhne z druhé strany velmi pozitivně. Takže není to úplně jako černobílý nebo jednoduchý. Ale staří mistři, kteří jsou pro tebe, a samozřejmě nejenom pro tebe, velkou inspirací, tvořili vědomně s tím, že se i očišťovali, drželi půsty a potom malovali svěcenou vodou, aby to dílo, které stvořili, je pravdou, že také často malovali Madony a svaté obrazy, tak aby to vyzařování potom působilo na ty diváky. Myslím si, že umělci, o kterých mluvíš, samozřejmě byli, žili v nějaké době, byli zatíženi nějakou historií, nějakou současností, nějakým pohledem na svět, a samozřejmě úplně jinak byli osloveni náboženstvím a tak dále tou dobou. Takže samozřejmě je možný dneska takovým způsobem tvořit, ale já jsem hodně jako ovlivněný, řekněme, filozofii Tonalu a Nagalu, což je vlastně indiánská filozofie, by se dalo říct, kde indiáni hledali střed se silou, nebo prostě vůbec sílu. Síla pro ně byl, oni i vlastně Boha nazývali silou. A to si myslím, že je důležitý, aby ty obrazy nesly, aby samozřejmě tam byla hloubka, aby umožňovali průhled, aby měli jako vrstevnatost a aby bylo možné je chápat intuitivně a aby vlastně provedli člověka, řekněme, ke stvořiteli nebo k nějaký hloubce, aby nějakým způsobem ho zasáhli, a to bych řekl, že je důležitý pro mě.
aby takhle na mě působily moje obrazy a ty, který takhle působí, tak ty pak si dovolím vystavit. Když si představíš, že si sám půjdeš vybrat ze svých obrazů, budeš takhle přemýšlet, že vlastně necháš ty obrazy na sebe hovořit, navnímáš je a ten, který vlastně k tobě vykročí, tak ten s tebou půjde domů. Jak vůbec si vybírat tvé obrazy? Tak já to většinou vím hned, jako jo, že mě stačí půl vteřiny se podívám na obraz a vím, jestli mi něco říká, jestli mě hodí něco zpátky a pak se do něj zadívám třeba víc. A nebo jestli je to prostě forma, kterou ten výtvarník zpracoval tak, že mě nic neříká. Ale může to být individuální, že samozřejmě někomu jinému zase ano. A jako podstatný asi je, aby ten obraz, jde taky o to, kde bude umístěn, nebo kde o něm uvažuju, protože některý obraz opravdu, jiný si dáte do pracovny, jiný si dáte asi do ložnice, jiný si dáte do kuchyně třeba. Takže to je to, co bych asi hledal a ten obraz bych si vybíral podle autora. Určitě bych se chtěl asi o tom autorovi něco dovědět, protože jako myslím si, že z 90% to nese jeho energii, takže třeba léčitelé, s kterými já jsem mluvil a který mě učili nabíjet obrazy, tak učili to třeba i pana Hajnýho, takže ten způsob, ten obraz opravdu pak může ve chvíli, kdy se s ním potkáte v kontaktu s očima a s tou pozorností, tak vám může dávat. A hledal bych jakoby charakter toho člověka. Vím, že třeba mě promluvili ty léčitelé o známých umělcích a říkali, že třeba jejich díla, které jsou famózní, jsou hodně hodnocený, tak říkali, ale jako, že jsou třeba negativní. Ne, nechci já to teď tady přenášet a nechci jakoby jmenovat, ale může to tak být, že i velmi známí umělci vlastně nesou dílo, který právě, jak myslím, Drtikol taky řekl, nevím, jestli to budu správně parafrázovat, že to umění buď tahá z těch nižších energií a táhne člověka níž, anebo ho povznáší, nebo tam může být i obojí, ale pro mě by tam vždycky mělo být kousek navíc toho povznesení a té inspirace. Drtikol to přesně nazval, že umělec se stává knězem vyšších či nižších světů, do kterých své diváky zve. V tomto případě by pro mě, jako pro člověka, který by si šel vybírat obraz domů, bylo absolutně zásadní se zabývat tím, čím se vlastně ten umělec zabývá. Dozvědět se o něm to, co ty jsi řekl, kam směřují jeho myšlenky, na co myslí, když ten obraz tvoří. Na tak, co myslíš, když tvoříš? Tak já si myslím, že prvotně, že to je u jakýhokoliv umění, herec taky něco přenáší a přináší tam sebe, někdo se pomodlí před představením nějakým způsobem, má pokoru k tomu vedení a vlastně asi nejlepší herec a nejlepší umělec nebo i malíř je ten, kdy vlastně ne já jdu a já maluju, ale že zůstane jenom to malování a ztratí se ten malíř. Stejně tak jako zůstane jenom herectví a vlastně zmizí mi ten herec, on vlastně jenom předvede a skopíruje tu energii, která mu je přenesená a to už bych řekl, že je opravdový umění a že v jakýkoliv činnosti výtvarný, umělecký, je to už vlastně ten top. Že jo? Taky v tanci je to, když vidím Sofii tančit, tak a ponoří se do toho, tak vlastně zmizí tanečník a zůstane tanec. Hmm. My tady vlastně hovoříme o těch jemných energiích, které provází ta díla, která tvoříme. A ty jsi si do té své tvorby pro tuto výstavu zvolil i takzvanou aurasomu, což je kolorologie barvy, které ovlivňují vnímání, cítění se člověka, možná i řešení nějakých tématů. A tyto jednotlivé aurasomy si také prolnul do svých obrazů. Tak já si myslím, že to je, že jsou
formy, které ovlivňují naše jemné energie. Jsou to aurosomy, homeopatika, Bachovy květové esence, nevím, ještě nějaký možná jiný. A samozřejmě aurosomy, protože se zabývají barvami, tak s obrazy velice souzní a jsou velice dobře propojeny. Samozřejmě aurasomy, jako ty receptury jsou tajný, ale jsou tam odlesky nebo zpracovány floristika, jsou tam zpracovaný minerály a vlastně speciálním postupem i třeba v době úplňku a tak dále jsou vlastně nabíjený. A já si myslím, že to spojení s těma obrazama a právě s tím, co mě učili léčitelé s nabíjením těch obrazů, je to vhodné a že si to všechno pomáhá. A potom opravdu, když ten obraz dáte do nějakého prostoru, tak pocítíte tu změnu té energie, než když tam bude prázdná zeď nebo tam bude něco, na co vás nebude oslovovat. Hmm. O tom také hovoří filozofka Anna Hogenová, že umělci jsou ti, kteří provází ty svoje diváky, posluchače k tomu vzácnému okamžiku setkání se sami se sebou, tomu zvláštnímu zastavení se, kdy člověk přestane myslet na ten vnější běh a najednou se ten dotyčný ztratí v tom díle. No, já můžu k tomu říct, ty jsi to řekla tak květnatě obecně a ze široka, ale vím, že jedna kamarádka, která má můj obraz, jeden portrét, který se jí líbil, tak říká, ten mi visí na zdi a to je moje svědomí. Takže já jsem to tak, jako by to, co ty si popsala, tak jsem to tak jako dal do lidského příběhu. Takže to jsou takové věci. Já hlavně, když si bych šel a vybíral si obraz, tak jedna věc je cena samozřejmě, ale potom, když ten obraz si správně vyberete a on vás každý den, po něm přejdete očima, a on vás každý den pohladí, buď vás zakotví, nebo inspiruje, nebo povznese, tak možná stojí za to zauvažovat i o té investici. Hmm. A já se tady dívám na obraz, který si vybral z tvé tvorby náš syn a vlastně dlouho už ovlivňuje v podstatě to jeho žití v jeho pokoji, protože je 11letý a má svůj svět a ve svém pokoji tráví spoustu času. A myslím si, že je to to krásné, co ho nejenom samozřejmě propojuje s jeho tátou, ale i kdyby ten obraz byl od jiného umělce, tak právě tou svou dynamikou, tou krásou, tou barevností a vlastně i tím, co ty do toho obrazu vkládáš, tak vlastně toto inspiruje duši toho dospívajícího k tomu, aby se třeba dokázal v tom světě hezky rozkoukat. Tak Gabriel měl samozřejmě na výběr, že náš syn, jaký obraz si vybere, aby si dal do pokoje a jak jsi to řekla, vybral si dynamický, ten obraz se jmenuje Mája, což je vlastně pouť a oslovení různýma energiema, různýma formama ve stvoření. Ve svém věku je to úplně logický, je to samozřejmě kosmopolitní, takže jsou tam etnika různý, je tam velká mája, dole jsou tam takový ty pudový bytosti, nahoře vstup lidí. Takže ten obraz mám hodně rád a myslím si, že zrovna něco říká jak symbolikou, tak všema těma ostatníma věcmi, o kterých jsme mluvili. Protože právě v tom věku, kdy ty naše děti nacházejí sami sebe, tak přirozeně a logicky se od nás odpoutávají a zrovna to umělecké dílo, které je jeho součástí, aniž by jej vnímal tak, že hodiny před ním bude sedět, ale to dílo jen tam, jen tak mimochodem, ale je tam s ním pořád. Ten obraz vlastně s tím člověkem, když si ho dává do ložnice, do obyvacího pokoje, tak on je vlastně jeden z členů rodiny. No je to tak, u něj, vlastně u mladého člověka je logický, že když jsme přišli na svět a vnímáme to tak, že jsme chtěli prožít všema pěti smyslama tu máju, ten život, ten svět, tak u mladých lidí je to samozřejmě dynamičtější a akcelerovanější časem, budou třeba se učit jako odstupovat z toho a zase do toho vstupovat a prožívat, takže pak jsou tady klidnější obrazy zase třeba pro někoho jiného, který budou
konvenovat a souznít zase s jinou osobností. Hmm. Ty jsi tady zmínil, že tě ovlivnilo velmi učení Tonalu a Nagualu, ale nejenom to, to tvé duchovní vnímání na tvé duchovní cestě ovlivňuje i cesta kristovská, cesta buddhismu a meditace. A meditace pro tebe měly zásadní vliv na tvé vnímání světa kolem tebe a možná i na samotnou tvorbu. No, tam je zajímavé to, že já jsem vlastně, jak jsem sportovec a jsem ve štíru, takže jsem byl naučený jako si vytýčit nějaký cíl a zatím jít poměrně, řekněme, intenzivně. A já, když jsem prostě kristovství mě oslovilo, ten hluboký humanismus a soucit a vůbec to, co Kristus říká, mě hlavně zajímá. Odděluju teda Kristovo učení od instituce křesťanský, která to je, byla jiná složitá debata, takže mě zajímá přímo jakoby kristovství. A u toho buddhismu zase, jako jsem přečet spoustu knih, až jsem došel k zen buddhismu, tím pádem všichni dojdou vlastně až na ten konec, kdy jako meditací buddhisti říkají, že vlastně když dokážete zastavit svět nebo prostě zastavit myšlenky, tak to, co zbyde, to je to nesmrtelné a to jste ve skutečnosti vy. A já jsem tomuhle uvěřil a řekl jsem si, ano, tam mě Bůh chrání, my jsme v tom spojení. A opravdu jsem leta meditoval hodiny na prázdno, až pak, když jsem to někomu řekl, ale já jsem na to měl čas, že občas jsem byl 2 roky v Kostarice, rok v Izraeli, kde já jsem si otrénoval svý a pak jsem měl čas na malování, na meditaci, na čtení a tak dále. A při jedné té meditaci v Izraeli jsem prostě vyletěl z těla a stal jsem se jako prostorem a je to jako neuvěřitelný, jo, to vesmírem celým. A tenhle zážitek nebo prožitek, některých lidí k němu směřujou pomocí halucinogenů, řekněme, nebo jiným způsobem, kdy si pomáhají chemicky. Myslím si, že to není potřeba. Zase na druhou stranu nevím, jestli každému je napsáno, že takovýhle prožitek po meditaci může mít, ale mám pocit, že v podstatě tím způsobem, kterým jsem k tomu šel já a naučil jsem se zpomalovat a zastavovat myšlení, až v jednu chvíli to udělá stop a teď vlastně se stanete tím vesmírem. Je to jako úžasný. Chystám se jako udělat takový projekt nebo produkt, nejdřív to vysvětlit, aby jako návod vlastně, jak toho lze dosáhnout, protože mám rád, když lidi přenášejí nebo vlastně mluví o tom, co sami prožili. Takže prostě je spousta knih, je spousta koučů a prostě řekněme mudrců, ale mě vždycky teda zajímá, kam oni došli a co oni prožili, protože nemůžete mluvit o vystoupení z těla nebo o meditaci nebo o tom, že se ztratíte ve vesmíru nebo jak se tam dostat, pokud jste to sami nedokázali. Hmm. A to mě opět vracíš k Fráňovi Drtikolovi, který v podobném prožitku samádhy, který potom vložil do slov, říká, a viděl Bůh, že je to dobré. Tím jsem tedy začal. Pravda, já nemám proč mu kritizovat jeho dílo nebo ho hanět, nepím opovrhovat. A tak jsem velmi rychle pochopil, že vše je jedním. A vše je jednotou a vše se ztrácí a rozplývá. Teď už se i já rozplývám, zase se vracím sama k sobě a k tomu našemu povídání. Medituješ předtím, než jdeš malovat? Než otevřeš tu škálu těch barev, jak když jsem tě navštívila v tvém ateliéru, tak ty barvičky, už jenom samotné ty barvy, které tam všude byly, mě dělaly takovou dětskou radost. No je to, já si myslím, že vlastně to, když člověk bere štětec a míchá tu barvu, že to už je rituál, kdy se napoje i podvědomně. Jo, že vlastně v tu chvíli se začínají spojovat ty věci, ta intuice, protože kdo někdy zažil jakoby prázdný, bílý plátno a štětec a ty všechny možnosti, tak nebo to zkuste někdy. Jo. Není úplně jako to snadný moment, ale ten první krok je důležitý. Vím třeba na té výstavě mám spoustu kreseb a jak to říct, jako ty kresby, které jsou tady vystavené, tak o těch já jsem přesvědčený, že mají
prostě ten dotek správný, nebo že mají tu i techniku a mají to pohlazení, jak té lehkosti, tak tý, řekněme, koncentrovanosti, nebo jak to říct, ale na každou tu kresbu, a to vám možná řekne každý, kdo kreslí a zabývá se tím, je třeba jich 10, 20, 30 vyhodí, jako jo, protože prostě někde udělá chybu, a kterou už nejde jako jít zpátky. Jo. Samozřejmě dneska jsou i jiné možnosti, je digitální kresba, malba, kde samozřejmě se dá dát krok zpátky, dají se vrstvy měnit, předělat, což musím říct, že mě taky baví, taky tady mám takový obrazy, který jsem tvořil tímhle způsobem. Tam zase je jiný problém, že se vám otvírá strašná škála možností. Jako jo. Zatímco když jdete a máte tu představu nebo máte nějakou inspiraci, tak jdete přesně za tím, co vidíte. Zatímco když tvoříte digitálně, nebo spousta těch umělců, oni vlastně třeba ani nemají zvládlou techniku, že my jsme se vždycky učili, aby byla nakreslená ruka, aby hlava a tělo dobře stálo, aby rameno bylo na správném místě a tak dále. A musíte jich hodně nakreslit, aby člověk jako se pak mohl věnovat tomu charakteru té kresby, aby pořád nemusel řešit, jestli má oko na správném místě. A často bych řekl, nebo že spousta těch umělců a těch děl, který vidím na internetu, tak ty lidi tohle přeskočili a soustředějí se jenom na ty energie, takže prskají barvy, zapalují, prostě dělají ledacos. Neříkám, že nemůžou z toho vzniknout zajímavý díla, ale já jako tvořím trochu jiným způsobem. Myslím si, že nějaký ten fundament by tam vždycky měl být. No. Když jsi tady zmínil ty kresby, tak ty jsi vystudoval uměleckoprůmyslovou školu a setkal jsi se s panem Bočanem, tatínkem Majdy Bočanový, který, když uviděl tvé kresby, tak řekl hezká slova ocení. No právě to bylo tak, že my jsme se viděli prostě někdy na začátku, já jsem mu ukázal nějaký svý kresby, on tak nad nima pokejval a skoro nic neřekl, což jako já jsem věděl, že jako ho to tak jako úplně nezaujalo. Ale já jsem právě pak odjel do Kostariky, kde jsem, a tam prostě mě se změnila energie chápání světa ještě do Izraele, a začal jsem znova kreslit. A pak jsem za ním přišel znova a ukázal jsem mu ty kresby a on se na to nějak podíval a říkal, to bych byl rád, bych to takhle uměl. A to mě úplně jako, pro mě to bylo obrovské ocenění, protože pan Bočan jako byl persona, architekt uznávaný po celém světě a měl velmi dobrý cit právě na to odhalit ty věci, které mají tu hloubku, mají tu sílu a tak dále. Takže když mi tohle řekl, tak já jsem jakoby na určitý čas zabouch ty desky a vlastně pro mě to bylo vyřešený tím a řekl jsem si, no tak jo, když mě jako uznal pan Bočan, že to je hezký, tak já tady mám spousta kreseb a dál jsem prostě třeba nějaký čas se tomu nevěnoval. Až potom zase to jako přišlo. Takže to vlastně může být i někdy kontraproduktivní, když vás někdo jako pochválí, pokud to berete jenom jako cíl, že jste toho chtěli dosáhnout. No. Jak jsi se k malování dostal? Byl jsi ten kluk, co si vždycky hledal pastelky a tušku a něco maloval? No to já jsem pořád čmáral jako hodně fotbal. Když jsem od malička, tak mě vždycky přišlo směšný, když se mě někdo ve 13, ve 14, v 15 jako ptal, čím chceš být? A já jsem vždycky říkal, co se mě to ptá? Teď já jsem šťastný, já si hraju fotbal, já si maluju, mně se začínají líbit jako děvčata a co mě tady říkají, čím chci být? Jako, teď to přece vůbec jako, co mi to tady kaze, že bych si jako něco plánoval, já jsem takhle happy. Takže já jsem pod malička k těmhle věcem jako by tíhnul, kreslil jsem si indiány, koně, pak fotbalisty, pak portréty, protože mě zajímali lidi, strašně mě baví jako to, co nesou ve tváři mladý, starý, protože tam je otisk té energie, takže tím jsem se dokázal na dlouhý a dlouhý hodiny zabavit a prostě si kreslit a ta kresba je, bych řekl, základ a je krásná. No. Jedna z profesorek, které tě učili, tvé mamince, řekla, že jsi velmi nadaný a talentovaný, ale že by tě museli připoutat na sedačku, aby si maloval a nebíhal pořád za míčem. No, on to řekl jeden profesor na uměleckoprůmyslové škole, protože já jsem pořád odjížděl někam hrát fotbal, že? Pak jsem se vždycky vracel. A moji spolužáci si dělali, jako legraci říkali, ahoj Leonardo, vždycky, když jsem přišel, protože oni už měli nějaký klauzurní práce a něco hotový. A
a tenhle ten učitel třeba jednou mě vítal tím, že takhle za mnou přišel a to byly taky jako výtvarníci a to byl takovej, jako když si představí jako drnatýho prošedivilýho chlapa s fousama, takový klasický umělec a šel za mnou a jsem říkal, co za mnou jde, jako, nebo co? A on najednou takhle vytáhl ruku a měl kytku a říkal, tak tě tady vítám, jako, protože jsem měsíc nebyl ve škole, že? Ale pak jsem jednou jakoby kreslili jsme lavírovaný nějaký motýly a on se tak šel a on teda nepřechválil, jako jo, a říkal, no vidíš, to je docela dobrý. A pak šel po druhý, asi za půl hodiny zase koukal a říkal, ale museli by ti přerazit ty hnáty, abys tady seděl a maloval. No, takže takhle to bylo jako na umělecko-průmyslové škole. A na umělecko-průmyslové škole jsi se také dostal k aktům? Malovali jste nahé dívky ve škole už? No, myslím si, že i chlapce. To já musím říct, že já jsem vlastně dělal na škole řezbu, ale mě nejvíc bavilo malování a kresba, ale tam jako v tom oboru nebylo místo, ale já jsem vlastně si k tomu stejně našel cestu, ale měli jsme samozřejmě hodiny, kdy jsme kreslili akty a jako to je samozřejmě kreslí živí lidi a to bych řekl, že je taky důležitý, aby umělec, ale kdokoliv z vás, kdy něco tvoříte, abyste se soustředili na věc, která nebo na moment, nebo výsek, já nevím, z přírody, nebo z nějaký situace, která vás osloví, která vám hodí energii a zapálí ve vás ten impuls, že chcete tvořit. Tak to je vlastně jakoby to podstatné, aby tam bylo to škrtátko. Jo, že když vás něco natchne, nebo v tom stvoření nějaký moment si řeknete, tady prostě je ta energie, tak potom i vy tam můžete předat a děláte to s úplně jinou energií, než když jenom ta kreslíte, protože jsme na té škole jako kreslíte taky spousta věcí jenom jako cvičně, jo, tak to mě nebavilo prostě jako zátiší. Jo. Tak kreslíte dobře, kreslíte zátiší, nemám nic proti zátiší, jo, ale kreslíte, protože potřebujete tu vázu, potřebujete vidět, odkud jde světlo, jak to vystínovat a tak dále, ale to jako já jsem potřeboval, aby tam bylo něco jako živýho pro mě, aby mě to jako ve mně to nastartovalo tu touhu. Což tedy opět slova Fráni Drtikola. Žít, vyjadřovat se vnitřní silou, to je to pravé umění. To je to, o čem hovoříš. No tam je právě jako on je to teda taky souboj, což si myslím, že i herci, že jakýkoliv umělec vlastně je to souboj o to trefit tu formu, jakoby, jo. Herec chce trefit tu roli, chce přesně postihnout to místo, aby se v tom cítil dobře, aby to mělo odezvu u diváků a tak dále. A malíř, samozřejmě to je taky souboj o to, aby v těch barvách, v té kompozici, v té hloubce, aby tam bylo to, co si představil, nebo aby to zachytil a byl s tím spokojený. Takže to třeba chápu, jestli možná někdo si uříz ucho prostě u toho, nebo máte momenty, kdy se vám to nedaří, kdy prostě se s tím trápíte, kdy se k tomu vracíte, přemalováváte, prostě nejste s tím spokojený, takže to je jako ty, řekl bych, že umělci a taky to víš dobře, že je tam určitá rozervanost, jako je tam prostě ta nespokojenost, ta jako ta bitva prostě té konečné formy. Myslím, že to je taky takový to hledání se toho, kde jsem správně v tom tvoření a to jsem si poměrně rychle vytvořila ve chvíli, kdy jsem pochopila, že nejsem tak úplně já ten, kdo tvoří. Ale vždycky, než když jdu na jeviště, tak poprosím, nech se skrze mne děje vůle Boží a nechávám, aby skrze mne bylo tvořeno. Což si myslím, že se děje i přes tu tvoji ruku. Tam u herectví je to tak, jak jsi řekla, a u malování nebo u kresby. U mě je to tak, že já kreslím, teď člověk má jako a najednou vy pocítíte zlom a ta ruka jako začne kreslit sama. Mm-hmm. A to je ten moment, kdy vlastně, v kterém chcete, a to se mi často stalo, že jsem kreslil a teď ta ruka to, a teď vy zároveň, jako kdybyste byl svědek, a teď vidíte, jak jako se to děje na tom papíře a je to správně, že tam nejsou ty chyby, že tam je správný, jakoby stínování do hloubky, zároveň je tam správná linka, která zachycuje to, co chcete. A vlastně,
je tam až takový, jako mám strach, aby to nepřestalo, jo? Protože aby jako to neutekl. Říkám si, ty, já mám ještě celý obraz před sebou, hlavně ať jako to nezmizí, ať to prostě jede, jako okamžiku se trvej. Okamžiku si ta krásný prodlijen, ne, Faust. A tohle přesně si myslím, že jako umělci v tomhle tom by si jako dokázali porozumět jako tady od té bolesti a od toho je to takový, jako když se snažíte postavit vajíčko, jo, nebo, a ono furt, jako je to těžký tam najít ten balanc mezi tou koncentrací a technikou a já chci a mezi tou svobodou, která zároveň tam potřebuje tu lehkost, jo, a to pak jsou nejhezčí obrazy a kresby, když je tohle jakoby vyladěný, no. Názvy tvých obrazů jsou velmi transformující, už ty samotné názvy něco hlubokého v sobě nesou. Mája, jak Bůh maloval svět. Reinkarnace. No, jsou to vlastně takový momenty, o kterých já hodně přemýšlím. Já ještě připravuju si samozřejmě druhý projekt, který už mám z části hotový, ale potřebuji ho dělat, a to je knížka. Samozřejmě člověk ty myšlenky, který má, nebo témata, který ho zasahujou, tak klade si otázky a hledá odpovědi. A prostě já jsem to začal dělat poměrně v raném věku a v určitou chvíli mi začaly jakoby chodit odpovědi, kdy vlastně jsem měl pocit, že už ten můj filtr nebo to mý jako změnění těch věcí je velmi malý a přišly mi takové odpovědi a takový pohled jakoby možnej na stvoření, který mi přišel tak zajímavý, ten úhel pohledu, z kterého prostě bude napsaná ta knížka, který jsem jako nezaznamenal. Ještě řekl jsem si, hele, to by možná stálo za to zachytit, protože spoustu lidí by to posunulo nebo by jim to umožnilo vystoupit z nějakého úhlu, který je limituje v chápání prostě světa, stvoření, vztahů, všeho. Myslíš si, že se dá v tomto smyslu, v tomto směru ještě s něčím novým přijít? No to já jsem právě strašně dlouho váhal, protože spousta knih, které jsem přečet, jako už byly pro mě tak inspirativní a tak hluboký a tak smysluplný, že jsem si říkal, no přece jakoby není potřeba zahlcovat svět dalšíma knihama na podobný téma, ale vzhledem k tomu, že jsem tam objevil opravdu zrnko jistý, já nevím, nechci říct originality, ale opravdu specifického chápání nebo možnosti chápání života, který mě samotného jako velmi osvobodilo a ještě mi dalo daleko větší jakoby fokus, jak do šířky, tak do hloubky. Tak jsem si říkal, tak proč ne, jakoby mám na to prostor, mám na to chuť, tak prostě ta knížka bude, no. Má zatím pracovní název. Jak to Bůh myslel, ale vím už, že bude jiný. Ale, takže tím se dostáváme k názvům těch obrazů, že prostě často hledám pohled toho Boha a on je často jako úplně jiný než lidský. Jo? A to je právě to strašně zajímavé, že on prostě ta prozřetelnost nebo nějaká ta síla meskality, jak prostě říkali Indiáni, že ona vidí i v negativních věcech pozitivitu, jo? Dokáže vidět jakoby sílu, energii a posun, jakoby vystoupení jako z určitý třeba stagnace jako v zajímavých momentech. No a to bude v knížce taky. A kdo je Pavel Karoch teď? Už máš zralý věk. Vlastně tě společnost do této doby vnímala převážně a primárně jako reprezentanta fotbalistů, fotbalového experta, najednou výstava. Mimochodem také jsme nezmínili z té tvé tvorby, že se věnuješ i s velkou radostí malování portrétů, ale taky ve velké inspiraci třeba právě fotbalistů. Určitě, ale já myslím, že o těch portrétech a o tom, že mě zajímala lidská tvář, že jsem už mluvil, to spíš jako z těch
kdo je Pavel Karoch nebo co je Pavel Karoch, tak nejvíc bych řekl, jako, tak já jsem asistent v rodině, jako by jenom všechno fungovalo a tak dále, to by bylo možná do divadla nějaký vtipný vyprávění, ne. Zajímám se, já jsem na dušičky druhýho narozený, takže mě zajímá astrální cestování, výklad snů, numerologie a to jsou takový, jako bych jako to zacentroval a prostě každý den bojuju jako my všichni o nějaký, jak bych to řekl, harmonický soužití se stvořením a s autenticitou a umět si prožít vlastně obyčejný jednoduchý okamžiky a na Instagramu mám svět Pavla Karocha, vidět věci, které třeba ostatní nevidí a jsou to prostě momenty, který máme asi všichni, takový drobný myšlenky nebo drobný synchronicity, které se nám dějou, který nic nestojí, ale přitom mluvěj o tom, o těch věcech, které vlastně o té síle, která nás přesahuje, nebo o té inteligenci, která vesmírný, která nějaký meziplanetární rozum, který jako to nějakým způsobem organizuje, řídí. Tady jste mohli zavnímat, že svět Pavla Karocha je skutečně barevný a pokud ho chcete poznat, tak přijďte na jeho výstavu nebo si vyhledejte jeho obrazy. Já teď na malou vteřinu odběhnu, Pavle, protože mám pro tebe takový speciální dárek. Klidně to přetrhnu. Já ti ho teda přetrhnu, je to zlá. Ne, rozdělej si svůj dárek sám. To je hodně jako zabavat. To roztrhej. Bude na dlouho, to by další hodina. Ne, tak to roztrhej. No. Tak já to udělám rychleji. To já nevím, co v tom je, že ty, takhle Gabriela řeší, jako, to je ten americký způsob, že když uzel se nerozvazuje, ale rozsekává. No. Aha. A víš, koho je to štětec? To nevím. Tady máš štětec, ještě plný barev od Zdeňka Hajného. Fakt. A... No ty, ale tím, to já si dám někde jako Zdeněk Hajný, jako jeho obrazy jsou nabitý a pozitivní, to je bez debat, jsou takže úžasný. Tím to ti přeji, aby tě to dál krásně malovalo ve velké inspiraci a děkuji za povídání. Ty bláho. No tak já děkuji moc za dárek a děkuji za prostor v tvém podcastu. A ještě, abychom nezapomněli, tak dovolte, abychom vás na samotnou výstavu pozvali, která bude trvat od 4. do 14. listopadu Tibet Open House ve Školské ulici. A pokud byste se chtěli setkat s Pavlem Karochem přímo tady na výstavě, tak každý den od 12 do 2 hodin tady bude osobně. Těšíme se na vás.